Už Ikarus se snažil lítat a vlastně léta, dá se říct staletí, snaha lidí byla se dostat do vzduchu. No a v tomhle tom to je převratný, protože se to nakonec podařilo. To ticho a to přizpůsobení té přírodě a vlastně, když si člověk připadá potom jak ten pták, když hledá tu termiku, no a využije ji, opravdu se dostane až do těch 2-3 tisíc metrů, tak mě to vyhovuje jako doplněk takový, že ten život není úplně všední. Tady mám chalupu na Zvičině a když se začínalo lítat, tak tady pár lidí bylo a když jsem je viděl, že na tom, že letějí, no tak samozřejmě jsem se říkal, no tak to musím, na to se musím taky dát, protože to je něco úžasného, letět bez motoru. Že? Začal jsem tady žít vlastně kvůli lítání. Protože jsme lítali tady skoro každý den. No a tohle to se vlastně trénuje tím, že člověk se rozběhne někde z kopce a zkouší lítat. No. Je to takový pohodlnější. Sedíte v sedačce a vlastně sportujete. No. To bylo jako, když se člověk vrhá do neznáma, protože pod sebou máte prázdno. Takže jestli si člověk představí, že se vrhá třeba z věžáku po hubě, dá se říct, akorát, že má nad hlavou nějaký hadr, tak ten pocit je takový něco mezi strachem a odvahou. A někdy člověk jako má, dá se říct, takový strach, ale musí to být strach takový, který vás vyhecuje, takový bojovnosti. Jo. Nesmíte se bát tak, že se třesete, jo, a neděláte nic. Já mám takovou představu, že člověk musí žít tak, jako kdyby tady měl zůstat věčně, ale zároveň tak, jako kdyby měl druhý den umřít. Zkrátka nedá se to dělat tak, že už jsem starý a už nic to a teď si sednout a točit mlejnek a říkáme. A zase se nemůžu honit, abych vydržel to, co vydrží mladý, zdravý člověk. Že?